Ve hře Domácí zabíjačka byla původně scénka Hladovka. My jsme ji asi, přestože jejím autorem je Zdeněk Svěrák, nepřevedli do jiného představení, zřejmě protože se nám přestala časem líbit její poněkud satirická poenta. Ale možná, že se k tomuto rakousko-uherskému skeči ještě v budoucnosti vrátíme a pokusíme se ho dovést k lepšímu konci. V roli dozorce vystoupí Bořivoj Penc, vězněší mu představí Marek Šimon. Šíma, vem si. Kde pak? Když se tak na tebe dívám, Šíma, víš, co si myslím? To prosím nevím. Říkám si, jak by ti to slušelo tam venku. Rozumíš mi, Šíma? Aby ne, pane Hurich, aby ne. Kam bys šel, Šíma? Kam bys šel? Na Mariánku, pane dozorce. A tam bys to roztočil, viď? Roztočil, pane dozorce. Na Lačno, Šíma? Kde pak na Lačno? Dal bych si držkovou polívku a párek s křenem. Šíma, vem si. Kde pak? Když hladovka, tak bez jídla. Jak ty ses mohl mít, Šíma, kdybys nekrad? Špatně, pane Hurich. Špatně. Jaké by to bylo na světě krásné, nebýt vás, zločinců. To je pravda. Co by tu asi stálo místo naší věznice? Hospoda, Šíma. Veliká hospoda. A guláš by stál jen pár krejcarů. A jaký by to byl guláš, Šíma? Vypravujou mi o něm, pane Hurich. Byl by to guláš samá kliška. A byl by povokraj talíře. A byl by tak hustý, že by v něm stála lžíce. To by bylo, pane Hurich. To by bylo. Šíma, vem si. Ale pane dozorce, víte, co mě teď napadá? Co pak, Šíma? Co vy budete dělat, pane dozorce, až my zločincové nebudeme? Co jen vy budete dělat? Šíma, vem si.